Tak, takhle, holky, musíte tancovat na turné, který se teďka pojede, jmenuje se Siluety Tour. A cože to je za kapelu? Tak, čau chlapi. Jaká byla festivalová sezóna? Co se vám povedlo, co se vám nepovedlo? No ale bylo to super úplně, my jsme vlastně celý od nějakého června jezdíme, všude možně po Čechách, byli jsme na všech možných jako největších festivalech, co v Čechách jsou, byli jsme na Hradech, na Rock for People a bylo to hrozně jako prima. V podstatě první půlku sezóny nám pořád pršelo a bylo všude spoustu bahna a druhou půlku sezóny bylo hrozně jako vedro, takže jsme se vraceli domů mokří a to máme rádi. Čeká vás teďko druhá část Šňůry, Siluety Tour? Ano. Jaký to bude a kde to vlastně všechno bude? Bude to všude možně. Je tam asi 15-14, říkám to dobře, mám to. 15 zastávek a budou to teda tentokrát menší jako města a městečka. Vy děláte takový zajímavý projekt. Natáčíte vlastně seriál o vašich spolupracovnicích. Jak vás to napadlo? Kdo to vymyslel? No, já skromně podotknu, že to je celý můj nápad a že jsem to celý vlastně vymyslel já. A my to děláme proto, že s námi jezdí hrozně moc jako lidí s kapelou a nás jezdí dohromady, nás vlastně jezdí 11 na každý koncert a všichni ty lidi, kteří s námi jezdí a pracují, zvukaři, technici, osvětlovači, řidiči, manažerka, tak jsou jako hrozně schopní a hrozně super lidi a my jsme za ně hrozně rádi a chtěli bychom ukázat teda lidem, že ta práce, kterou ta kapela odvádí, nebo respektive jinak, že ten koncert, který ty lidi jako vidí, nezáleží jenom na nás pěti, ale že zatím stojí jako tým spousty lidí a proto to děláme, no. Děláme to teda já a Matyáš, náš bubeník, aby se nezlobil, že jsem ho nezmínil. Jak z toho vůbec ty vaši spolupracovníci byli nadšení? No tak střídavě, no. Někteří měli radost, že si jich konečně někdo všimnul, někteří byli zprůzelí, že musí jezdit do Plzně a tady něco nám říkat do kamery, ale vlastně jich se nikdo na nic neptá. My to jako chceme udělat, tak to uděláme, že jo. Oni jsou zaměstnaní, tak kurva drží obu. A kdo to dělá, kdo to natáčí, stříhá a tak? Hele, natáčí to náš dvorní fotograf Honza Zeman, což je hrozně jako schopný tady Plzeňák a hrozně jako talentovaný člověk. A ten to celý vlastně jezdí s náma na koncerty, natáčí ty koncerty a natáčí pak i s náma rozhovory tady v Plzni v divadle Pod lampou. A stříhá to celý Matyáš a barví to a celou tu jako postprodukci dělá Matez Vorda, což je ten bubeník náš. A já v podstatě sedím doma a dohlížím. Plánujete, předpokládám, další desku. Tak kde by mohla být? Deska je v plánu, ano. Kde by mohla být? Abych se přiznal, tak to ještě jako přesně úplně nevíme. Ale bude. Určitě bude. Takže určitě bude. Každý lichý listopad. Desky, my vydáváme desky každý lichý rok na podzim, většinou to vyjde na listopad, takže za rok a dva měsíce se můžou posluchači těšit. Nic víc nám neprozradíte? No ono moc není co, to deska je spíš jako v zárodku, ale už teď zkoušíme jako nějaký věci, zatím to zní dost jinak než to, co jsme zase dělali doteď, tak já myslím, že jsme všichni dost jako zvědaví, co z nás vypadne. My teď máme plnou hlavu právě spíš podzimního turné a plánu na příští rok, tak čekáme, že se na tu desku dostaneme tak třeba za měsíc pořádně. Kdo u vás vlastně takový to tvořivý jádro, kdo píše texty, kdo dělá hudbu? A to jako vím, že vy všichni, ale... Ale texty píše Pepa Bolan, náš kytarista, skoro všechny, 90% a muziku děláme tak nějak jako všichni společně, vždycky někdo přinese nápad a pak ho nějak všichni se snažíme hrát, dokud z toho něco nevyleze a pak se hádáme ve studiu, dokud co není poslouchatelný, aspoň trošku. Tak, to byli Mandražáci a příště půjdeme do Kina Hvězda na... No na nohu! Sledujte Reprák!